Dnes mimořádně už před zápasem jsme si k naší kameře pozvali naši velkou popsilu Josefa Hnaníčka, který se vrací do Znojma. Josefe, pojď nám nejprve říct, jak se to stalo, že se objevíš po dlouhé době v našem dresu. Tak už jsem chtěl v létě se vrátit do Znojma, už ta Opava vlastně, jak jsem dojížděl, tak to není jen tak jako jezdit, protože to je 2,5 hodiny, tak mě to už nebavilo. Chtěl jsem se vrátit hlavně k rodině, jako k ženě a k dětem. A vlastně hlavní faktor byl i, že v Opavě skončil Lukáš Holík, který je můj dlouholetý kamarád ze Zlína. A už bych tam neměl s kým de facto si ani pokecat, tak to tam ukončil. Jako neříkám, že kluci jsou tam špatní, jsou výborně. Bohově tam nastavení, fandím jim hodně Opavy, ať to zvednou, ať se drží nahoře. Ale už jsem se chtěl vrátit domů, protože už taky nejsem nejmladší. A doma je prostě doma a to dojíždění mě taky ubíralo hodně sil. Ty jsi v našem dresu nakoukl do první ligy, pak jsi hrál v Příbrami, ve Zlíně první ligu. Sledoval jsi, předpokládám, náš klub stále. Tak já mám od té doby, co jsem byl ve Znojmě, tak mám na Live Sportu hvězdičku na Znojmě, takže každý zápas jsem viděl, jak kluci hráli, samozřejmě jsem jim fandil. Mám vlastně na Facebooku taky sleduju stránky, že jo, a četl jsem negativní, tak i pozitivní ohlasy, ale vždycky jsem klukům fandil. Ono se to teďka trošku, řekněme, v těch předchozích půl roce, roce trošku sypalo, když to řekneme takhle lidově, a teď se to zase zvedá, tak máš z toho radost, že můžeš přispět k tomu, aby jsme se v téhle sezóně určitě zachránili v MSFL, a pak třeba ještě něco navíc? No tak já doufám, že se to ještě zvedne, že budeme hrát třeba letos klidný střed, doufám, že tomu že pomůžu klukům a pracujeme na tréninku super a já si myslím, že když budeme pracovat pořád stejně a dali tomu dáme ještě víc, tak to bude super a doufám, že budeme nahoře. Nechci, aby jsme se zachraňovali tam dole a vnímám to, že jo, trenérská se to tady velice super zvedlo, já ho znám z Opavy, je to výborný chlap a dobrý trenér, takže rád mu pomůžu. Ty jsi ještě v té naší kabině zažil kapitána Todora Jonova, po něm si přebíral kapitánskou pásku. Todor byl se svými bulharskými kořeny velmi živým kapitánem, dokázal povzbudit tým. Možná ty nebo Tomáš Okleštěk budete také těmi hlavními tahouny, těmi, kdo třeba seřve mužstvo, když se mu nebude dařit, aby se ho zkrátka pozbudili. Jsi takový podobný typ, jako byl Todor, anebo přece jenom v něčem jinačí, ale inspirace tam je? Tak musím říct, že jsem si od něho docela dost vzal, od toho je to výborný chlap. Výborný fotbalista to byl, teďka už nevím, teďka jsem ho neviděl dlouho rád, ale byl vždycky super a i když jakože nadával nebo jakože zvýšil hlas, tak vždycky to s náma myslel dobře a myslím si, že on byl ta hlavní příčina, proč se tehda postoupilo i do ligy, protože ten nás jako držel jako partu při sobě a si myslím, že to je fotbal strašně důležité, je prostě on byl takový, jak kdyby náš tata vždycky nám radil, co máme dělat a já jsem si hodněkrát na něj vzpomněl, třeba když jsem hrál ligu nebo takhle, takže jako za mě je to velká ikona pro znojemský fotbal a nezapomínal bych na něj. Když jsi teďka přišel do naší kabiny, znal se se všemi hráči, protože už minimálně, když ti to čas dovoloval, si sledoval naše zápasy na podzim MSFL? Já jsem se byl podívat i na pár zápasů, jak hráli kluci se Slováckem doma, takže jsem viděl, jak kluci hrají. Jako spousta šikovných kluků mají budoucnost před sebou, když budou na sobě pracovat, tak určitě si myslím, že to můžou někam dotáhnout do ligy, do druhé ligy, jako určitě, protože jsem vlastně hrál de facto tady ty soutěže a třeba štrouby jsem měl by hodně na sobě, třeba na tréninku vidím, jak je rychlej, tak dynamický, takže klidně ten může hrát vyšší soutěž a spousta kluků je tam podobných, ale je to nám na nich, jak budou pracovat, jak budou chtít se někam dostat nebo třeba postoupit se znamená do druhé ligy. Možná je to hloupá otázka na závěr, když teď budeš znovu oblékat znojemský dres, dnes si ho, byť v přípravném zápase, znovu oblečeš na sebe, bude to něco pro tebe znamenat po nějaké té době, co jsi ho neměl na sobě? Tak je to taková vzpomínka, no ale dneska je to přátelák, já si myslím, že
když nedohle třeba mistráku vyberám doma na svém stadioně a ten se taky pěkně změnil, já jsem de facto na něm pořádně ani nehrál, že díky nám vlastně, když jsme vykopali tu ligu, tak se rekonstruoval a tohle, takže na to spíš se těším, když budu hrát doma před divákama a jak nás lidi budou podporovat. Děkuji moc, Josefe, ať se daří, ať se vyhýbají zranění a ať máš z fotbalu pořád radost. Jo, díky moc, mějte se.